Po roční přestávce se mistrovství světa v rally vrací na Střední východ. Na posádky znovu čeká exotické Jordánsko a tratě v poušti ležící pod úrovní mořské hladiny. Jak se týmy na soutěž připravovali? Co na jezdce čeká? S jakými ambicemi půjdou do soutěže hlavní favorité Leip a Hirvonen? Odpovědi na tyto a další otázky hledejte v pořadu VRC Shakedown na programu Sport 5.